Líp přesvědčí, vítám u Mavra a lidi dneska. Vidíte, že tady je webkamera! Let's go! A co asi si dneska můžeme zahrát? Ne, Brawl Stars! Já bych to chtěl, prosím vás, tak lidi. No, a takhle bych to nějak mohl hrát, a při menší kamera. No, třeba takhle. Jo. Tak. A jdem hrát, kámo. Tak jo, lidi. Je tady webkamera se mnou. A zahrám si tři nabravkové. Nabravkové. Tady máme, já jsem tady máme. Žádný brolec. To je to mi, že trošku štve. Žádný brolec, prostě tady nikdy životě nebude. Ale takže dneska si zahrajeme za tohle random sadka. To jen. Ať je to solo. No! Tak hrajem. Otem. Mňa. Tohle mi přejíme na ně. Dobrý den! Jo, tak. Kolik je? Hele, jdeme hrát solíčko, já tam jsem něco. Kámo, a ta webkamera je mega dobrá, dobrý den. Já jsem ustřílený normálně, to jste si nevšimli. Dobrý den. No, jestli to všimli, tak já normálně hraju, jo. Dobrý den. Já pičkou tam do té web kamery. Na vás odejdou. Kámo! Sklonuš, tak tě zabiju. A jo, bude pojď hrem. To mě vysmí pořadu GoPro kamery. To nejde GoPro, ale já jsem to...
stamina. Dobrý. A my hrajeme. Pojď sem! A jedu, teď to chmále. Dobrý večír. Dobrý. Kamo, co mi zabilo dřív, to nebylo ono, to není kamo, pesej, pesej. No, čau, dobrý den. Ale kempit. Doufám ale, že mě všichni slyšíte. Zpadná. To co je nebem. Na úplně ještě tam musím nahrát videa. Jsem přes koukou na to, co jsem tam nenahrát. Tak záleží, jaký bude dřív, no. To dáme, je jenom zpěkný. A to neupředím, tak třeba... Ne. Třeba na mě. O, mám brolera. Já chci... Vychci! Kým? Hej, potkám se kýna. Very nice! Put them! Dobrý den!
segmentu. Dobrý den! Počkejte, můžem fightit? Počkejte, počkejte. Půjdem na fighty, no půjdem, no půjdem, no půjdem, no půjdem, no půjdem, no půjdem. Já jsem to zvíjel. Mám rysou. Já jdu tam teď normál. No, konečně. Ne. Konečně zpravdu tak blbej. Tak se. Teď nevím, kam mám. Teď musí být kamo druhý, teď musí být normálně druhé. Prosím, ale musí být druhý. Po druhý a bude to už konec je. Tak já co, kamo? To svyklo, ne? Kde? Neviděli jste, kam šla ta stará? To co chci nevím. Ona si mě chce namítá. Tak ne, tak ne, tak ne. Jen to ne, jen to ne, jen to ne. Pojď tady. Pokaž mi. Pojď mi si skládný hodá. Chybí fakt jeden. Ne, chybí jeden. Celá dobrý jsou kamerou. Já jsem se našel. Tady já prosím, když mi odběrá like. Jo. Jo. Teď tady zase video. Tak a máš to dobře. Dobrý den.
je cheat. Check out my guns. Dobrý večer. Okej, lidi, já doufám, že se vám moje video líbilo, pokud jenom tak dejte lajkově až videa. Zatím lip juice neboli čau.